Přeji vám hezký den při sledování nového dílu magazínu U nás v kraji. Letecká záchranná služba nacvičovala na budějovickém letišti vysazení zdravotníků u zraněného člověka v těžce přístupném terénu. Několikrát do roka zasahují letečtí záchranáři na místech, kam se sanitka a jiné pozemní prostředky nedostanou. Do akce se zapojilo 12 lidí. Ve vrtulníku letecké záchranky jsou čtyři lidé. Míří k člověku, který potřebuje pomoc zdravotníků. Jinak než ze vzduchu se ale k němu nedostanou. To, co tu je hlavně ta souhra mezi záchranářem a pilotem a vysazovačem. Cvičení probíhá na českobudějovickém letišti. Dům a další objekt slouží jako malá plocha, na které musí vrtulník vysadit zdravotníka. Dolů ho spustí na 10-metrovém laně. Je to nácvik vysazení záchranářů na omezenou plochu, ošetření pacienta a následný transport do bezpečného prostoru. Perfektní souhra je důležitá pro přesný výsadek zdravotníků. Musí se dostat co nejblíž k pacientovi. Záchranáři letí například k člověku, který spadl ze skály, leží v údolí řeky nebo u Orlické přehrady. A naštěstí se to využívá ojedině, ale v loňském roce nás aktivovali celkem 5x na tuto činnost a 2x jsme to zrealizovali. Letečtí záchranáři zasahují z vrtulníku s podvěsem. Zraněného transportují na nosítkách. Na budějovickém letišti trénovalo v týdnu 10 lidí. Pacienty hráli dva figuranti. Tak cvičíme minimálně jednou za 3 měsíce. Byť tady to vychází možná i častěji. Lanové techniky používají v místech, kam se nedostanou sanitky nebo čtyřkolky. Většinou se to týká skalních útvarů, například Jickovické skály, tam jsme zasahovali už 3x. Pomohli například zraněnému lyžaři v lese na Kleti, nebo muži, který dostal infarkt na houseboatu na Orlické přehradě. Na podobné situace musí být letecká záchranná služba připravena.